Černá perla neboli Vicky Trench. Legendární loď legendárního kapitána Jacka Sparrowa. Od koho ji Jack získal? Proč ji nechal Lord Cutler Beckett potopit? A kolik měla děl? To všechno se dozvíte v dnešním videu. Tato loď se nejmenovala vždycky Černá perla. Původně se jmenovala Vicky Trench a ani to nebyla pirátská loď. Tou se ale zanedlouho stala a poprvé jsme ji mohli vidět ve flotile lodí, která se snažila porazit Armanda Salazara. Ten ale celou flotilu až na Vicky Trench rozstřílel. Kapitán Morgan, který velel Trench, byl však smrtelně zraněn a tak se rozhodl předat svůj kompas a velení nad lodí v tu dobu teprve 18-letému Jacku Sparrowovi. Ten se rozhodl, že s lodí neodpluje, ale že zbaví oceány Salazara. Léčkou nalákal tichou máří do Ďáblova trojúhelníku, kde byla loď zničena a posádka zabita. Po tomto činu dal každý přeživší z posádky Trench Jackovi nějaký dar. Mezi dary byl například i klobouk, který se stal Jackovým oblíbeným a nosil ho po celých 5 filmů. O 7 let později pak byla Vicky Trench jako stará obchodní loď koupena Cutlerem Beckettem z východoindické obchodní společnosti. Trench pak kotvila v Calabaru v Africe, když tam připlul Jack Sparrow, který byl prvním důstojníkem na lodi Fairwind, neboli Příznivý vítr. Jack dal Beckettovi hlášení o tom, jak se mu povedlo zachránit loď a většinu jejího nákladu před piráty. Beckett byl tímto ohromen a rozhodl se ho jmenovat kapitánem lodi Marlin, která převážela otroky. Jack však tuto nabídku odmítl, protože nechtěl otroky převážet. Cutler Beckett ale viděl v Jackovi potenciál a připadalo mu škoda, aby nebyl kapitánem, a tak mu svěřil velení lodi Vicky Trench. Čeká mě randevu za mým milým horizontem. Jack tak byl už podruhé kapitánem této lodi, která mu přirostla k srdci. Nevnímal je ani tolik jako plavidlo, ale spíš jako klíč ke svobodě. Tento stav ale netrval dlouho, protože Beckett chtěl po Jackovi, aby mu řekl polohu ostrova Kerma, na kterém se nachází město Cercura se svým labyrintem, ve kterém je opravdu cenný poklad. Jack to však odmítl a tak za trest Beckett přikázal, aby pro něj převezl na Bahamy otroky. Jack původně souhlasil, což bylo ale hlavně z důvodu, že Beckett slíbil, že mu prodá Trench za 1 šiling. Když však byli otroci naloděni, tak se Jack rozhodl, že je převážet nechce a vypustil je na ostrově Kerma, který byl chráněn díky srdci Cercury. Když to zjistil Beckett, tak přikázal, aby Vicky Trench našli a Jacka mu přivezli. Měli jsme co dočinění. Na obou z nás to nechalo stopy. Beckett nechal Jacka označit písmenem P, kterým se označovali piráti. Chtěl mu také ublížit co nejvíc a tak nechal Trench zapálit a Jacka vedle něj na pevnině drželi jeho muži, aby musel sledovat, jak jeho milovaná loď hoří. Jackovi se povedlo vymanit ze sevření vojáků a doběhnout na loď, kterou se snažil uhasit. Spadl na něj ale hořící trám. Jack se ocitl v záhadném stavu a uvědomil si, že umírá. Přivolal k sobě Davyho Jonese a uzavřel s ním dohodu, že když mu vytáhne Trench a Jack bude 13 let jejím kapitánem, tak bude potom sloužit 100 let na palubě Hollandiana. Jones Trench Jackovi tedy vyzvedl a dal mu 13 let. Vzhledem k tomu, že Trench byla ohořelá, tak se Jack rozhodl, že ji natře na černo a dá jí černé plachty, aby vypadala děsivěji. Také změnil její jméno na Černá perla. Viděl jsi loď s černými plachtami? Jejíž kapitán je tak zlý, že už ho odvrhlo peklo? Další 2 roky pak Jack nabíral posádku, jejímž členem se stal i Hector Barbossa, který byl později jmenován prvním důstojníkem. Během této doby také loď plula po celém světě a posádka s kapitánem hledala mocný lektvar Shadow Gold. Jackovi se také povedlo zjistit, kde se nachází Isla de Muerta, ale jeho první důstojník proti němu vedl vzpouru a Jacka vysadil na ostrově. Nový kapitán Černé perly tak plul na Isla de Muerta, ale astécký poklad byl proklet a posádka tak musela najít všechny mince a vrátit je zpět do truhly. I když loď nebyla prokletá, tak to vypadá, že na ní kletba také působila, protože když někam plula, tak kolem ní byla mlha. To je nenapomáhalo povídkám o tom, co je tato loď vlastně zač. Jednou perla zničila britskou obchodní loď, na které byl Will Turner. Když piráti loď trochu prohledali, tak se začala blížit Dauntless a ze strachu z ní perla odplula. Posádka však nevěděla, že se na lodi nacházel potomek štruple byla i s mincí, kterou potřebovali. Právě tato mince se pak dostala do rukou Elizabeth Swanové, u které byla až do dne, kdy Port Royal napadla Černá perla. V ten den totiž Elizabeth spadla do moře a mince tak vyslala signál, který usítila posádka perly. Ta město večer napadla, ale zanedlouho už odplouvala s mincí a Elizabeth Swanovou na palubě. Po smrti Hectora Barbossy perla v čele s Joshimim Gibbsem odplula od Isla de Muerta a nechala Jacka na pospas královskému námořnictvu.
Po nabrání nových členů do posádky v Tortuze se ale Perla vydala do Port Royal, kde zachránila Jacka Sparrowa z oprátky. Jack se tak stal jejím staronovým kapitánem. Kapitáne Sparrowe. Černá Perla je vaše. Další rok strávila Perla a její posádka plutím po celém světě a bojováním s piráty, nemrtvými a královským námořnictvem. Jednou Perla unikla lodi Dauntless, které velel James Norrington tím, že vplula do bouře. Perla se dostala z bouře v pořádku, ale Dauntless pod velením Jamesa Norringtona byla potopena. Štěstí se ale na Jacka neusmívalo pořád, protože byl chycen, uvězněn a Perla byla schována v tajné základně námořnictva v Karibiku. I z tohoto vězení se ale Jackovi podařilo uniknout a dostat k Perle. Pomalu docházel čas, který Jack od Davyho Jonesa dostal. Když se ale Perla přiblížila k ostrovu Pelagostos, tak byla její posádka zajata domorodci a loď nechána na pobřeží. Na vyplutí však nemusela dlouho čekat, protože po příchodu Villa Turnera ze zajetí unikl zbytek posádky, který přežil, a stejně tak i její kapitán. Je čas vyplout. Uvolněte Villana! Perlu však pronásledoval Kraken, kterého na ní poslal Davy Jones. I přes Jackovy pokusy nakonec Kraken dostal jeho i lodi do říše Davyho Jonesa. Tam byla Perla uvězněna a nemohla se pohnout, ale díky krabům, které pravděpodobně ovládala ty a Dalma, se dostala na vodu. Loď s posádkou se pak dostala do zátoky vraku, kde na ní byl proveden rituál, který uvolnil boj s Perlou a Holanďanem, ale s novým kapitánem právě bludného Holanďana se tyto dvě lodě spojily proti Endeavour, kterou zničili. Poté se posádka vydala do Tortugy, kde Barbossa znovu ukradl Jackovi loď. Byl však napaden Černovousem, který díky Tritonovi meči poslal Perlu proti její vlastní posádce a Hector z ní tak utekl jenom díky obětování své pravé nohy. O tu loď jsem přišel a taky on! Ztratil si Perlu? Jo! Perla ale nebyla nechána na dně moře. Po jejím potopení byla Černovousem zavřena do lahve, kterou později vzal Joshimi Gibbs. Odtud samozřejmě pochází název tohoto kanálu, kterému byste mohli dát odběr se zvonečkem, aby vám neuniklo žádné nové video. Láhev si pak u sebe nechával Jack a měl ji i při své nechtěné svatbě. Barbossa poté uvolnil Perlu díky Tritonově meči a na Perle pak také utíkali před Salazarem, který se chtěl pomstít Jackovi. Nepovedlo se mu to však, protože Karina navedl loď k pevnině a posádka Tiché Máří tak musela otočit kurz. Loď pak využil Hector Barbossa, aby vyzvednul ze dna Poseidonovy hrobky Jacka, Henryho a svou dceru, za kterou později i položil život. Perla poté plula k domovu Elizabeth Swanové, kde vystoupili Henry a Karina a zbytek pokračoval s Jackem za jeho milovaným horizontem. Loď Wicked Wench měla trup v barvách východoindické obchodní společnosti. Když byla ale přejmenována na Černou Perlu, tak jí černá barva umožňovala během noci dobré maskování. Perla byla jediná loď, která byla rychlejší než bludný Holanďan a jednalo se také o nejrychlejší loď, když plula po větru. Je také pravděpodobné, že měla nadpřirozené schopnosti, protože prý nespomalovala ani když vjela do hurikánu nebo když plula proti větru. Jako Wicked Wench měla 19 kanónů a jako Černá Perla měla celkem 32 kanónů. 14 na horní palubě a 18 na spodní palubě. I když je tato palebná síla malá, tak stačila na potopení protivníkovy lodi. Pokud chcete video na nějakou další loď z Pirátů z Karibiku, rozhodně napište její jméno dolů do komentářů.